Bojovníci ze západní a východní fronty. Deníček RAF. Historie není ničím, pokud ji nepřipomínáme. Náš stát byl obnoven. Svobody není možno vydobít a udržet bez největší oběti. Svorné soužití Čechů s Němci, na kterém zde všichni upřímně pracujeme, nehodí se Anglii, nehodí se Židům a nehodí se Benešovi. A tremendous battle is raging in France and Flanders, which for the first day or two was without defenders. They have penetrated deeply and spread alarm and confusion in their camp. Vy všichni ve vzdálené vlasti, váš vrchní velitel, vaši vojáci, vaše vláda, vaše vysílačky, vysílají vám všem velikým vesmírem vítězné volání velkého V. Nevýchlový pravidlý soud nad posledními vnitropolitickými událostmi a že zaručí jejich rozřešení ve prospěch pracujícího lidu, ve prospěch republiky. Slovy klasika dodáme, že ne vždy, když nasazuješ krk za svůj vlast, se k tobě tvoje vlast zachová jako k hrdinovi. Právě všichni ti, kteří se rvali se zlem v naší jednotce, kdy prohrávali, vítězili a umírali za demokracii, za Československo. Kdyby jenom mnozí z bojovníků tušili, co je čeká po roce 1948 a následně v 50. letech. Zachytili jsme poslední žijící veterány z dobrovolných vojáků, důstojníků žen bojujících na západní frontě v bitvě o Británii, na středním východě u Tobruku. Taktéž unikátní záběry z kasáry našich vojáků na východě v Buzuluku a vylodění v den D v Normandii. Jsou to příběhy lidí, kteří se po roce 1939 nepodali černému uchvatiteli hitlerovskému Německu. Šli do neznáma, neznámo kam, bojovat za vlast. Za 100 let možná děti našich dětí svým dětem budou teskně vyprávět. Já jsem měl německý přáteli, nežidovský, žádný antisemitism neznal jsem. O šedém ránu 14. března, na věky označeném v kalendáři. No, austu, ješu, osi, a dál to neumím. To kalné ráno, to si pamatuj, mé dítě. Když jsme přišli hranici, tak bylo po všem. Až ze všech nás už budou jenom stíny či prach. Spitfire, to byl kočár. To na to nedám nikdy dopustit. Již čas klás bude na hodiny života příštích v raním šeru. To je anglická uniforma. Tady ještě Čechoslovakia. Chvíle se ozve bez úderu. I am saying goodbye, dear friends. To kalné ráno, to si pamatuju, mé dítě. Útěk z domova, západní fronta. Všichni z našich dobrovolníků, když odcházeli ze svých domovů, chtěli na jakoukoliv frontu. V letech 1939 a později neexistoval žádný manuál, že když se vydáš přes polskou hranice do Sovětského svazu, tak skončíš na východní frontě. Případně, když to vezmeš přes Maďarsko, Jugoslávii, Francii, doputuješ na západní frontu. Někdy tomu tak bylo, jindy zase ne. Cesty to byly strastiplné a nebezpečné. Byla válka. Já mám dojem, že musí jít do té války, když jsme napadeni. Protože já nevím, proč by chodila, nás tady nechal jinak. Já mám dojem, že to bylo takový to vlastenectví, jo? Letecký mechanik, major Karel Freund. Naposled jsem, než tatínek odešel, jsem ho viděla na Vánoce roku 39, kdy jsme i s maminkou byli u tatínkovy sestry v lednu roku 40,
tatínek odešel do zahraničí. Nevím přesně kudy, tam to bude možná v jeho notiskách zapsaný. Leden 1940. Odjíždíme v 11.30 z Vilzonova nádraží. Přijíždíme do Brna ve 2 hodiny. Jedeme celá skupina, Otta Grolich, Franta a bratři Bretové. O 2 dny později přijíždíme do Bratislavy. V železné studánce nás očekává německý vyslanec. Další dny jdeme 20 km v závějích na maďarskou hranici, míříme do vesnice Pusta Fedines, kde nás má očekávat farář. Místo toho jsme zatčeni a noc strávíme v chlévě. Jsme vyslýcháni na gestapu v ulici Vaci u 70 Schlesinger. Zřejmě nás vrátí na Slovensko. Přesto všichni víme, že chceme na frontu bojovat proti Němcům. Mnohé informace z válečného deníčku jsou zapsané útržkovitě, podle toho, jaké měl pisatel možnosti si vést poznámky. Ale je to dobový unikát, který stojí za pozornost. Obdobnou cestou utíkal i mladík 17-letý, mechanik a pilot, generálmajor Emil Boček. Já jsem měl kamaráda, Bořivoj Sedlák se jmenoval, a on byl, myslím, o rok nebo o 2 starší jak já. Tak jsme se s tím Bořivojem rozhodli, že odejdem. Tak jsme jeli do Hodonína, tam jsme vystoupili, přespali jsme tam. Druhý den nás převedli přes to moravskoslovenské pomezí do Trenčína. Já jsem potom koupil lístky v Trenčíně do Bratislavy. A byli jsme dohodnuti, že budeme přecházet na Petržalce do toho Maďarska. No, přijeli jsme na Petržalku na most a já, když jsem tam uviděl ty vojáky, jak tam hlídají s těma puškama, říkám, kamaráde, tam uděláme krok a už nás povedou. Napínavé vyprávění tehdy mladého Emila s jeho kamarádem Bořivojem žáci základní školy v Bystrci poslouchali s napětím. Útěk z moravských Tuřan až do Británie k RAF je pozoruhodný. Ty důvody odchodu obyvatelstva z Československa nebo z území obsazeného Československa byly opět velmi různé. Jak překračovali v zimě hranice ze Slovenska do Maďarska, Jugoslávie, kolikrát byli vězněni a vraceni na místo, odkud přišli, až se nakonec rozdělili a každý šel sám. Odjeli jsme přes Bospor do Sařihradu a jelo se do Bejrutu. V tom Bejrutě jsme byli nějaký čas a odjelo se do Francie. Přijeli jsme do Marseille, tam jsme podepsali přihlášky do cizinecké legie, mezi tím vypukla válka, tak my jsme šli do toho Agde, do toho tábora a mě zařadili k telefonistům. Já jsem se musel naučit morzejovku, no hruza hruzou, říkám, na co já budu potřebovat morzejovku. V jednotce je mladý Emil Boček zařazen jako vojín pěšího pluku, kde se účastnil ústupových bojů. Němci je tlačili k Dunkirku. V červenci 1940 prezident Edvard Beneš ustupujícím vojákům umožní nalodit se na egyptskou loď, se kterou se štěstím přistávají v Liverpoolu ve Velké Británii. Nikdo nemohl vybírat, zda se rozhodne, že chce bojovat v Sovětském svazu, že chce bojovat v Británii nebo že chce bojovat v domácím odboji. Dobrý den, pane plukovníku, dobrý den. My si jdeme pro podpisy do knížky. Tady u vás, je nahoru, jsme ji sehnali a poprosili bychom vás, abyste se nám podepsali do knížky. Jo, dobře, samozřejmě, že vám to podepíšu. Radiotelegrafista, brigádní generál Pavel Vranský-Vexberg. To je můj životopis, který jsem sepsal svého času a v Ostravě to vyšlo, myslím, předminulý rok. Pocházím z židovské rodiny, maminka se jmenovala původně Rokotnic, její otec byl notářem v Lipníku, no a otec byl Vexberg. Tady je maminka s otcem a tady jsem bratem. Jo. Moje maminka udělala to, že vypravila všechny své chlapy, jež byla okupace, tátu, mě a bratra do zahraničí. Já jsem odešel sám a odešel jsem přes Beskydy do Polska a tam jsem se přihlásil do armády. V Polsku jsem se dostal do tábora v Malých Bronovicích u Krakova, kde se tvořila naše jednotka pod vedením podplukovníka Ludvíka Svobody. Tam jsem se shledal i se svým otcem a chtěli jsme tam vstoupit společně, což bylo velitelem Svobodou zamítnuto pro jeho vysoký věk a špatné zdraví.
Po napadení Polska Němci a následně Sověty jsme skončili v internaci na sovětské straně, kde jsme byli asi rok a půl a byly tam strašné podmínky. Budou na Sověti ještě předtím, než byli sami napadeni, pustili ven a my jsme se asi 600 lidí, kteří byli tam v té internaci, dostali na ten střední východ, kde jsme vstoupili pod velení britské armády do takzvané 11. pepou východního. Musíme říct, že právě tato skupina dobrovolníků, kteří se přímo ve vlasti rozhodli, že odejdou bojovat se zbraní v ruce, se nakonec stala základem všech vojenských jednotek Československé zahraniční armády, ať už vznikly ve Francii, v Sovětském svazu nebo na Středním východě. To je anglická uniforma. Tady je ještě Čechoslovakia. Motorizovaná jednotka, svobodník ve výslužbě Viktor Velemín. To je uniforma Československé zahraniční armády na Středním východě. Když mi bylo 16, tak otec rozhodl, že ještě s mým bratrem, který byl o 4 roky starší, opustíme republiku, no a zapojíme se teda do armády, která proti tomuhle tomu nešvaru, tý sprostárně a tomu ponížení, vlastně bude bojovat. No, to se nám podařilo, my jsme na Masarykovo nádraží jsme se rozloučili naposledy s rodičema, který už jsme potom nikdy neviděli, poněvadž v 42. roce museli Karlín opustit a šli do transportu a zahynuli v koncentračním táboře. Společně s bratrem Adou vlakem odjeli na Slovensko, pak parníkem po Dunaji do Černého moře. Po zimní přestávce propluli na palubě turecké lodi Sakarya do Středozemního moře až k břehům Palestiny. Měli štěstí, protože turecká loď byla v tak zoufalém stavu, že byla těsně před potopením. Tak je nakonec Britové nechali přistát v Haifě. V květnu 1942 bratři vstoupili do 200. lehkého československého protiletadlového pluku, kde bránili severoafrický přístav Tobruk. Československá zahraniční armáda držela vlastně celý to opevnění před Tobrukem a skutečně zabránila tomu, aby Němci vůbec ten Tobruk v té době, dokud tam byli oni, jo, naše armáda teda, že by ho obsadili. Teprve, když naše armáda byla vystřízená, tak se jim podařilo potom tam prorazit nějaký ten klín a nakonec i ten Tobruk zase zpátky dostat. Po ukončení vítězných bojů polního maršála Montgomeryho a spojenců nad německou armádou na Středním východě v roce 1943 byli bratři převeleni z rozpadlé východní fronty do Anglie. Opět se museli nalodit a nebezpečnou plavbou kolem Afriky jejich loď šněruje před německými ponorkami a poté zamířila k britským břehům. A konečná stanice byla Liverpool. A tam jsme se zapojili do druhý vlny té invaze. Současná návštěva v Buzuluku. S vojenskou delegací ministerstva obrany jsme měli možnost letět přímo do Samary a poté autobusem do Buzuluku, kde se formovala naše jednotka na východní frontě. Jedná se o unikátní záběry kasáren, kde byli naši vojáci ubytováni, taktéž domu, kde bydlel velitel Ludvík Svoboda, až po hřbitov, kde jsou mnozí z československých vojáků pohřbeni, aniž by zasáhli do bojů.
jsme v Buzuluku a je to město, kde před 75 lety vznikala naše československá jednotka. Sem přicházeli naši tátové, další, aby tady pod vedením Ludvíka Svobody se začali připravovat na vlastní boje. Je tady pamětní medaile, je tady naše vlajka a toto město už bude navždy spojeno s naší válečnou historií. Památník našim vojákům ve městě Buzuluku, kteří umřeli při výcviku, umírali, protože přijížděli sem z gulagů, byli nemocní, hladoví a už nevydrželi žádný výcvik. Zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Útěk z domova, východní fronta. Stejně jako nebylo jednoduché se dostat na západní frontu, podobné útrapy měli dobrovolní vojáci, kteří šli nelegálně přes Polsko a Sovětský svaz a chtěli bojovat na východní frontě. Očekávání ze strany uprchlíků bylo veliké, ale nečekalo je nic přívětivého. Mnohé z nich dlouhé věznění v gulagu za nezákonné překročení hranic či vykonstruovanou špionáž. I tady jsme našli poslední pamětníky, kteří nám vypráví své příběhy. Mladiství vojín Pol Rausnic. My jsme byli ne ultraortodox, ale byli jsme židovská rodina, která obzorovala všechny židovské svátky. Žádný antisemitism neznal jsem do toho času, až jednou začal agitovat. Samozřejmě my jsme věděli, co nás očeká. V důsledku zabrání Sudet se pětičlenná rodina Rausnicových odstěhovala z Jablonce do Turnova. Jsme slyšeli mockrát řeči od Hitlera na rádiu, křičel, když židovský národ a židovský kapitalisti i komunisti natlačí na nás válku, já zničím celý židovský evropský národ. Po obsazení celé naší země německou armádou v roce 1939 rodina odchází do Prahy, kde na americké ambasádě žádají o vízum do Ameriky. Ale svobodný svět za oceánem se nechtěl plést do politických záležitostí mezi Hitlerem a tehdejším protektorátem Čechy a Morava. Tatínek šel jednokrát na procházku na Václavském náměstí odpoledne a potkal jednoho svého pacienta, který přijel z Vídní právě v SA uniform a viděl tatínka, došel do něho. Říkal, že my se známe, co tady děláš? A tatínek říkal, no já čekám, až dostaneme naše víza do Ameriky. On mu řekl, nečekej, podívej se, abys odešel předtím. A co vám hrozí, je hrůza. Jejich cesta vede přes Ostravu k polským hranicím. Po prvním nelegálním překročení hranic jsou chyceni a vráceni zpět, uvězněni. Podstatné pak bylo, že po vyhlášení války se tyto možnosti značně omezovaly a nezbývaly už jiné cesty než právě ty ilegální, které pak v případě chycení byly trestány, a to ať návratem tady zpátky do protektorátu nebo minimálně nějakou káznicí v místě toho zatčení. Po paktu Molotov-Ribbentrop a rozdělení Polska prchají znovu, tentokrát na Ukrajinu. Po napadení Sovětského svazu odjíždí do Voroněže a pak přes celý Sovětský svaz do Uzbekistánu. Tam otec pracuje v nemocnici jako zkušený lékař. A jednokrát jsme četli v novinách, že se formuje Československá armáda v Buzuluku. Byl nám velmi těžko dostat spojení s ním, tak jeden kluk z toho města jel na univerzitu tu dále si učit. A ten vlak, který jede z Taškentu do Moskvy, zůstává stát Buzuluku. Tak dali jsme mu dopis, česká armáda měla tam tranzit, tak přišli na ten vlak náhodou a ten student viděl ty vojáci, předali jim ten dopis a skoro na ten jsme dostali telegram od plukovník Svoboda,
že jsme povoláni do armády. Spojař, podplukovník ve výslužbě Ivan Solovka. Znáte bod Krpovskou Rus? Tak se to jmenovalo za republiky. Byla to velice chudá obec, chudý městečko. A já jsem už jako kluk říkal, že v tom městečku pravděpodobně, že nebudu žít dál a že budu muset se dát, jak se říká, do světa. Nejbližší možnost byla ta, kterou udělali Sověti, že obsadili Polsko z toho severu. No a my jsme samozřejmě chtěli do jiného prostředí, čili se volilo ta cesta k Polsku. Po nelegálním přechodu hranic v říjnu 1939 jejich tříčlennou skupinu zadrželi sovětští pohraničníci. Sovětský svaz tenkrát u nás dělal velikou propagaci o tom, že nová společenská organizace, že jsou tam zadarmo školy, že jsou tam mladí lidi, studují vysoké školy až do 18 let, jo, a že toto bude nám umožněno. Když jsme přišli na sovětské území, tak to byla taková naše první zklamání. Ivan Solovka putoval do věznice v Poltavě, kde následující měsíce čekal na rozsudek. V celé o velikosti 20 čtverečních metrů se tísnilo až 50 vězňů v šílených podmínkách. Následný vynesený rozsudek během pár minut zněl, že jako mladiství za nedovolené překročení hranic se odsuzuje na 3 roky do gulagu. Takže ty soudci ne jako u nás dávali za přechod hranic maximálně 5 dní. Nám ty soudci začali předělovat 3 a někdo i 5 let. Spolu s dalšími odsouzenými byl vlakem převezen do Kotlasu a poté na lodi dál na sever po řece Pečoře, kde si museli vybudovat vlastní věznici v nekonečné tajze. Následně je čekala obrovská dřina, jestli v horkém létě plném komáru nebo v ukrutných mrazech na stavbě železniční tratě z Kotlasu do Vorkuty. Pracovními nástroji byly lopaty, krumpáče a jejich omrzlé ruce. Samopalník podplukovník Pravomil Reichl. Já jsem byl mladý chlapec, my jsme chtěli umírat za svoji vlast. To bylo takové nadšení, že už asi v životě už já něco pro mě neuvidím. Mobilizace, která proběhla, byla uznávána i nepřáteli jako jedna z nejlepších mobilizací armády. Vojáci nechávali stát koně na polích a šli se přihlásit dobrovolně. My mladí kluci jsme šli hlásit do armády, každý chtěl za svoji zem umírat. Tak Pravomil Reichl jako 18-letý student lesnické školy, podobně jako stovky a tisíce ostatních jemu podobných, se nemohl smířit s nacistickou okupací a rozhodl se odejít Československé zahraniční armádě, která vznikala ve Francii, ale to se mu nepodařilo. Byl na sovětsko-slovenských hranicích zatčen a posléze poslán do Gulagu. No tam nám podle jmen přečítali každému rozsudek. A to nebyl soud, to vám přenesli takový rozsudek, který byl čistě už pro vás nabiflovaný. Zkrátka, že vám ho přečetli a tím jste byl odsouzený do ispravitelných trudových lagrů v zóně. Měl obrovské štěstí, protože byl v Gulagu odsouzený k trestu smrti za předchozí útěk. Díky tomu, že v Buzuluku se začínala formovat naše jednotka, dostal amnestii. Někdy po 20. prosinci 1941 přijeli se skupinou několika propuštěných vězňů k vznikající československé jednotce. Pravomil byl v tak špatném fyzickém stavu, že se obával, že ho do jednotky nepřijmou. Jenže jeho mladý organismus, dobrá strava a lékařská péče ho brzy postaví na nohy. Byl ustanoven jako samopalník, nicméně po absolvování důstojnické školy nebyl nasazen na frontu do Sokolova, protože se zranil, ale jeho první bojový křes proběhl až v bitvě u Kyjeva, kde se spolu se svým bratrancem Vlastimilem vyznamenal. A i v dalším průběhu bojů druhé světové války, včetně bojů u Bílé cerkve, Fastova, komplet boje karpatsko-dukalské operaci, kdy měl 5 stužek za zranění a řadu vyznamenání. Druhá rota, generálmajor Richard Tesařík. Jeho
kariéra vlastně vojenská začala tím, aspoň údajně, že seděli na Národní třídě v kavárně v 39. roce a přišli tam Němci, že jo, a že jako připít na zdar německých zbraní. No a otec jako místo jako správně si měl nepřipil a dal tomu Němci pěstí, tak musel utíct. Po této anabázi se přihlásil k československé vojenské skupině v Polsku. V jejich řadách se účastnil prvních bojů s Němci. Po porážce Polska se část příslušníků oddílu dostala do českého Kvasilova ve Volyni. Této skupině se v březnu 1940 podařilo spojení s jednotkou Ludvíka Svobody. Táta, předpokládám, že byl vychován takovým tom sokolským duchu víc. Byl sportovně dobře disponovaný, no tak k týrání neměl daleko a i v té válce zřejmě se to projevilo, ta sportovní kondice. Což zúročil v bojích u Sokolova, když při útoku na řece Mža v noci 9. března 1943 v boji zblízka, při kterém byl sám zraněn, zlikvidoval německého poddůstojníka a ukořistil cenné dokumenty. Následně se zúčastnil boju o Kyjev, kde dostal jedno z nejvyšších vyznamenání, Zlatou hvězdu hrdiny Sovětského svazu. Bylo to největší město Ukrajiny, že jo, hlavní město Ukrajiny, a Češi se podíleli, za to jsme dostali 3 hrdiny Sovětského svazu, Buršíka, Tesaříka, Sochora. A protože se to událo teda k 7. listopadu 43, že jo, na výročí VŽSR, tak se to dostalo do celého světového tisku a byli jsme, já nevím, v Londýně, kdekoliv, prostě ve všech tiskou bylo, že se Československá brigáda zúčastnila osvobození Kyjeva. V září 1944 ve funkci velitele 3. tankového praporu brigády se zúčastnil zahájení Karpatsko-Dukelské operace, kdy v bojích o Hirovu horu dostal jeho tank zásah a přišel o levé oko. V této operaci se hráli velikou roli jako stateční vojáci volinští Češi, kterých bylo při reorganizaci armádního sboru v jednotce Ludvíka Svobody přes 10 000 mužů a 400 žen. Domácí a zahraniční odboj. Vlastně platilo, že i k tomu odboji se ti odbojáři dostávali na různých místech, v různých časech, v různých dobách, s různou intenzitou a samozřejmě i platili různou cenu s tím, že tu cenu nejvyšší mohli zaplatit jak v jednotkách v zahraničí, tak samozřejmě v domácím odboji. Po rozbití Československa zkrátka všichni utéct nemohli a mnoho vlastenců, co neopustili svoji zemi, nerezignovali a začínají konat. V březnu 1939 se formuje domácí odboj. Prvně v protektorátu Čechy a Morava, později na klerofašistickém Slovensku. Celá řada lidí zůstávala doma v okupované vlasti zcela záměrně, dokonce i vojáci přímo na rozkaz, že mají zůstat zde a připravovat domácí odboj. Součástí odboje bylo několik významných skupin, nelze jmenovat všechny. Na jaře roku 1939 bývalí českoslovenští generálové a důstojníci založili obranu národa. Z kraje roku 1940 bylo vytvořeno ústřední vedení odboje domácího, které si vzalo za své organizování diverzních akcí. Což z počátku okupace zůstalo víc v představách odbojářů, nežli byla skutečnost. Jestli jste se vlastně takhle ptáte, proč nebyly sabotáže v továrnách mnohem častější, mnohem účinnější, je to velice těžké, protože dělníci, když velice záhy seznali, že tresty případné, ať už za jejich práci nebo za práci jejich nějakého menšího kolektivu, budou velice tvrdé. Většina Čechů se v práci ve zbrojovkách nijak aktivně nepředřela, to určitě ne, ale zároveň se nějaké sabotáže velmi bála. Nelze se divit, že řada z nich se stáhla i zklamána postojem mezinárodní veřejnosti. Francie nás zradila, Anglie nás zradila, všichni spojenci a všichni sousedé státní také, všude okolo jsou nepřátelé, chtěli jsme bojovat, nemohli jsme, a že ten člověk se uzavře do své rodiny, do své osobnosti, chce dál žít ten svůj běžný osobní život. Jestli zahraniční odboj měl jednodušší pozici než domácí, to lze dnes stěží hodnotit. Faktem zůstává, že po napadení Polska, Francie a Anglie vyhlásila německou válku.
Tato papírová válka, kdy se bota německého vojáka jejich území ještě nedotkla, umožňuje naší exilové vládě, že v říjnu 1939 vzniká v Paříži Československý národní výbor. V jeho čele stojí prezident Edvard Beneš, který se stal vůdčí postavou československého zahraničního odboje jak na východě, tak i na západě, sídlícího v Londýně. Naší exilové vládě se podařilo získat uznání a udržet si toto uznání od všech významných, nebo prakticky i těch menších zemích, ale od všech spojenců. Jak od spojenců západních, tak i udržet si dobré kontakty se Sovětským svazem. Zatím v protektorátu Čechy a Morava je dosazen první protektor SS Obergruppenführer Konstantin von Neurath. Přes všechny jeho krvavé represe, zavření vysokých škol, zavedení norimberských zákonů a mnohá staná práva. Nakonec je Hitlerem odvolán z důvodu neschopnosti se vypořádat s domácím i zahraničním odbojem. V září 1941 je nahrazen největším českým katem Reinhardem Heydrichem. Přijíždí do Prahy a hned druhý den, aby zlomil odpor českých vlastenců, začaly popravy. Jako prvního si kat vybírá armádního generála Josefa Bílého. Na popravišti generál Bílý odmítl pásku na oči. Jeho poslední slova zněla: ať žije Československá republika. Psi palte. Na popravišti skončil i dvězní generál Hugo Vojta a další důstojníci. Došlo taky k uvěznění premiéra protektorátní vlády Aloise Eliáše, který byl popraven 19. června 1942, ale až po zlikvidování Heydricha. Faktem zůstává, že likvidace Heydricha i přes obrovské represe a mnoho nevinných a popravených obětí je dodnes považován za nejvýznamnější odbojový čin nejen v okupovaném protektorátu, ale i v celé Evropě. Měl takový ohlas, že Británie a Francie odvolali své podpisy pod mnichovským diktátem a Československo se stalo jejich válečným spojencem. Wintonovi děti v RAF. Saying goodbye, dear friends. My name is Margit Rytířová. Elektrikářka, major ve výslužbě Margita Rytířová-Schneiderová. Co ti naskočí jako první myšlenka mládí? No, já nevím. Dobře, nevíš. Tak... Když jsem chodila do školy. No, ano. Když maminka chodila do školy... V Praze, v Karlině. No tak já jsem tam chodila... Nejdřív do obecny a potom na reálku. Tak, že jo, měla kamarádky a s nima teda se stýkala, viď? No, dcera si to pamatuje, já už jsem to zapomněla. Paní Rytířová si ve svém vysokém věku už přesně nepamatuje, jak to všechno bylo před tolika lety, ale rodiče pro ní a o 3 roky mladší sestru Lenku zařídili odjezd Wintonovým vlakem před nastupujícím nacismem v protektorátu do Velké Británie. Což jim zachránilo život. To si myslíme, že ještě zařídil i pan Vinton, že teda šla jako k nějaký jedný paní. To byla slečna, prostě neměla jako vlastně vůbec, že jo, žádný děti, nic, a vzala si tady maminku a ještě vlastně tu její sestru. Obě si vzala k sobě. A starala se o ně. No a to bylo málo kdy, že si brali dvě děti, no. Většinou jenom jedno. Tahle byla tak hodná, že si nás vzala obě. V příběhu paní Margaret Schneiderové Rytířové je zajímavé to, že ona vlastně už od 17 let toužila vstoupit do těch britských pomocných sborů. No, chtěla jsem něco dělat pro vlast. Nicméně ty podmínky pro vstup byly jasně dané člověku nebo té ženě, musel být 17,5 roku věku nejméně. I v tom případě musela doložit potvrzení od rodičů nebo opatrovatelů zákonných, že může do té služby vojenské vstoupit. Ona ho žádala o to jít do armády, co nejdřív mohla, takže v 17 letech už jako prostě se o to začala zajímat, ale řekli, že až v 17,5, že teda může
jako žádat. Do té přípravky nebo něco jako žádat, že jo. Takže hned jak prostě mohla, tak tam nastoupila. No a potom, když teda si udělala ten kurz, tak pracovala na letišti, jak se to letiště jmenovalo? Manston. Manston, ano. Takže jí nabídli, že by mohla dělat teda elektrikářský kurz a potom dělat elektrikářku jako na těch letadlech. A to byly takzvané WAF sbory, ve kterých právě působila paní Rytířová, a taky sbory WREN, které působily u námořnictva. Ty WAF z britské zkratky Women's Auxiliary Air Force, můžeme to přeložit jako ženská pomocná složka u letectva, pomocná armáda u letectva, tak ty právě měly na starosti různou obsluhu přístrojů na těch letištích. Radiotelegrafista, podplukovník ve výslužbě Jiří Kavka. Když jsem měl jít do školy poprvé, tak jsme se přestěhovali celá rodina do střední Prahy, pařížská 32 to byla tehdy. A začal jsem chodit do obecní školy na Františku. Dosáhl jsem 15 let a Vinton nás oba, jak mého bratra, tak mě, odvez do Anglie. Vyrazili jsme, přesně si to datum pamatuju, jelikož to jsou narozeniny mýho bratra. A odjeli jsme transportem do Anglie. V Anglii byl mladý Jirka s bratrem nejprve v táboře pro uprchlické děti v Ipswichi. Nechtěli být rozděleni. Díky otci, který se šťastnou náhodou dostal v pozdější době do Anglie, kde pracoval pro Benešovu exilovou vládu. Tak se oba bratři dostali do prázdninové školy a následně na střední školu v Cheltenhamu. V červnu 1942, když bylo staršímu Jirkovi 18 let, vstoupil do armády. Vybrali mě společně s několika dalšími do letectva a od té doby jsem byl v letectvu. Výcvik proběhl ve Walesu, ve Skotsku a na Bahamách a byl zařazen jako zadní střelec a radista v 311. peruti. Válečný deníček. Tatínek byl strojař, vyštudoval strojařinu, čili on ty letecké motory znal. Když ho dovezli do Anglie, tak se přihlásil k letcům 311. bombardovací peruti jako mechanik. Zase jsme ztratili jednu mašinu. Asi dostaneme nové motory do Wellingtonu, kdy už konečně přiletí od Američanů ty čtyřmotorové liberátory. To by hodně pomohlo. Listuji v deníčku a přemýšlím, kdyby byl zůstal doma. Žil bych ještě? A co vy, drazí? Budu moci ještě se o vás starat? V lednu 44 jsme dostali hodnosti jako seržanti a pilotní křídla. Takže jsme byli vyzvýšeni jako piloti a tak jsem byl přidělený k 310. stíhací skvadroně. No, tak přijdete ke skvadroně, tak oni si vás prověří, jak lítáte, a během jednoho týdne jsem s nima letěl do Holandska. No, tak jsme doprovázeli hlavně bombardéry, parašutisty a tak dále. Nejvíc, co jsme doprovázeli, tak bylo 800 bombardérů, bombardovali ostrov Helgoland. Tam byly největší ponorkové základny a Němci je měli schované v betonových bunkrech. I když byla obloha celá černá od granátů protiletadlové obrany a strašně to bouchalo, ale ti naši kluci byli odvážní a uměli to. Když se netrefil na poprvé, tak ho obkroužil a na podruhé to tam hodili a bylo hotovo. No a teďka prostě volala Praha o pomoc. No tak jsme mysleli, že poletíme do Prahy na pomoc, ne? No ale ti Rusáci nás tady nechtěli, protože oni nás říkali, že jsme západní imperialisté. No tak se to oddalovalo, až se to oddalilo do ztracena. Tak teďka jsme prostě v té Anglii čekali, kdy ti Rusi nás sem pustí. Celá skvadrona 54 Spitfireů do Prahy přiletěla až po válce 13. srpna 1945. V dubnu 1946 šel Emil Boček do civilu, kdy si zřídil dílnu na opravu motorek v Brně a mašiny opravoval i policistům a STB. Dle jeho slov mu to pomohlo i po roce 1948 a nebyl perzekuován.
Dnes žije jako jeden z posledních pilotů RAF v Brně Bystrci. Do Buzilovku jsem přišel pravděpodobně v únoru 42. Ivan společně s dalšími vězněnými československými občany se dostal do vznikající československé vojenské jednotky, kde byl odveden v únoru 1943. Po dokončení výcviku v Novochopersku se jako spojař zúčastnil bojů první československé brigády u Kyjeva. Tam jsem cítil tu otázku, že říkám, tak to nepřežiju, umřu samozřejmě, někde budu zastřelený, nebo někdy nějaká ta střepina, takže tady končím, ale věděl jsem, že jsem ten život dal k tomu, že budu bojovat za republiku, tak jsem to bral úplně běžně, že tam padnu a padnu tam za republiku, čili nic, co bych prostě nemohl si přijmout. A to znamená osvobození města Kyjeva. To bylo veliké povzbuzení. My jsme říkali, my jako cizinci, jo, že budeme likvidovat německou armádu, která brání Kyjev, tak to bylo pro nás velké povzbuzení. To jsme chtěli skutečně, co už, aby to bylo, aby jsme se mohli těm Němcům pomstit. V průběhu let byl vyznamenán za osvobození Bílé cerkve u Kyjeva za účast v dukelské operaci. Stahovaly se nad ním mraky perzekuce, ale před Bedřichem Rejcenem a jeho pověstným pátým oddělením, které se podepsalo na tolika rozsudcích, nejen ze západní, ale i z východní fronty, se ho zastal jeho tehdejší veliter Otakar Rytíř, pozdější náčelník generálního štábu, což mu zachránilo krk. Zemřel v Olomouci 5. září 2018 v hodnosti plukovníka. Dostal jsem uniformu a byl jsem na středním východě a tam jsme bojovali asi na třech frontách. Nejdřív na egyptské hranici z dnešní Libii, tehdy se to jmenovalo Kyrenaika. Později nás převedli, okupovali Angličani Syrii, o které dneska slyšíte v rádiu. Potom jsem byl v bojích v Tobruku. V nekonečné poušti pak bojovali společně s Poláky s nepřátelskou italskou armádou, což byli spojenci osy zla. Pavel Vranský si vybavuje jako dnes, že přes den bylo na sluníčku horko jak v peci a v noci zima a strašná tma, ale hlavně všude miny. Po vítězném ukončení bojů na Středním východě se v roce 1943 dobrovolně hlásí do letectva v Anglii. A potom jsem lítal u 311. bombardovací skvadrony. A my jsme lítali nejdřív na Wellingtonech, to bylo dvoumotorové letadlo a později jsme dostali americká letadla Liberator, to je B-24. S tím jsme lítali nad Německo a nad Francii, zkrátka okupovanou, no a tam jsme bombardovali, pokud to bylo možné. V Anglii skončil mladý Pavel v hodnosti rotmistra. Po válce letal s upravenými liberátory, jako s dopravními letadly v ČSA. Demobilizoval z armády v roce 1946. Po roce 1948, kdy podle jeho vzpomínek zavíral jednoho kamaráda z RAF za druhým, tak se raději ztratil z očí hlavních vykonavatelů čistek ministerstva obrany Rejcina. Tak jsem se přihlásil do dolu a byl jsem u stávě dole. A potom už na mě nešli. Nebyl perzekuován. Zemřel 24. června 2018 v hodnosti brigádního generála. My jsme přijeli jako celá rodina do Buzuluku. Vystoupili jsme, stráž nás i hned viděla, vzali nás do tranzitové budovou, která byla blízko nádraží. Dostali jsme uniformy a začali jsme všechny práce dělat, které se začalo, že nutno bylo. Teď nějaký v mojím věku bylo čistit brambory, odloupat a všechny práci, které byly nám nařízeny, jsme udělali. Ale to šel na front, byl podporučík, Egon byl rotný a já jsem ještě voják. Já mám číslo 973, z Buzuluku moje vojenská knížka, podepsaná od Svobodu.
Po válce se celá rodina vrátila zpět do Jablonce. Opět se postavili na nohy, jejich táta začal léčit a máma založila mezinárodní obchod s jabloneckou bižuterií. Protože jsme byli v Rusku, my jsme věděli, jak komunism vypadá. Což byla velká zkušenost a stejně jako žádali o vízum do Ameriky za války, tak si na svém trvali i po osvobození. Měli jinou představu o svobodném životě a v květnu 1946 připlouvají do New Yorku. Tam se z novin dozvídají, že v Československu ve volbách vyhrála komunistická strana a naše země otočila kormidlo na východ. Paul Rausnitz je dodnes úspěšným podnikatelem, žije v New Yorku a Přerově, kde v současnosti zachránil od krachu známou značku Meopta Přerov. My jsme postupovali dál za Peténem, jo, hned. A právě, když jsme se dostali k Dunkirku, tak dostala naše armáda jako za úkol držet ty Němce jenom v té izolaci, aby neměli žádný kontakt na tu jejich armádu. Tehdy mladý Viktor vzpomíná. Na výročí oslav republiky 28. října 1944 chtěli českoslovenští velitelé uskutečnit útok na německé pozice. Viktor Velemín se k němu přihlásil dobrovolně, aniž by tušil on i jeho dva kamarádi od Tobruku, jak celý útok pro ně skončí. Já jsem tam teda, můžu říct, byl šťastně zraněn. Mě tak, že já jsem letěl takových 12, možná 15 metrů vzduchem. Přistál jsem v živém plotě, jo. Takže jsem to přežil, ovšem ten kluk, který byl přede mnou a ten kluk, který byl za mnou, jo, tak ty tam zůstali. Výbuch mu utrhl kus paty a zpřetrhal šlachy a nervy v levé ruce. Přežil a sám se ještě dobelhal k obvazišti. Následně byl v Anglii v kanadské nemocnici úspěšně léčen a do vlasti přijel s náhradním praporem až po válce. Bratr už byl tady, no a bohužel z rodiny prakticky nikoho nenašel. Já jsem po návratu, poněvadž jsem byl zraněný, jo, byl jsem uznaný válečným invalidou, tak jsem byl propuštěný z armády. V hodnosti svobodníka, protože na Středním východě se podle jeho slov nepovyšovalo. Následně pracoval jako účetní v několika zaměstnáních. Jako válečný invalida nebyl perzekuován, ale to, že bojoval na Středním východě a u Dunkirku, si soudruzi pamatovali a jeho synové nemohli studovat. Dodnes je aktivním členem klubu Hakoach a jmenuje se po něm raketový turnaj Victor Cup. Žije v Praze. Současná návštěva v Normandii. Československá brigáda, stejně jako brigády ostatních spojenců, belgická brigáda, nizozemská brigáda a polská tanková divize, se nezúčastnili první vlny vylodění, ale byli postupně dopravováni v rámci dalších vln pro posílení toho invazního seskupení. Čechoslováci z těchto spojeneckých svazků dorazili jako poslední v prvních dnech září 1944 a po měsíci byli pověřeni tím úkolem přesunout se k Dunkerku a převzít obléhání té posádky. V průběhu toho vylodění zahynuli tři vojáci, potom další zahynuli, dokud byla brigáda v zázemí, a potom v prostoru Dunkerku jich zahynuli téměř dvě stovky. Čechoslováci, kteří zahynuli v Normandii, jsou pohřbeni na hřbitově v Bajo. Válečný deníček. 9. května 1945. Je vyhlášen mír a my pořád operujeme, dále jako ve válce. Generál Janoušek řekl, zatím domů nemůžeme z politických důvodů. Nakonec se do toho přijel vložit vrchní velitel letectva v Británii a dovídám se, že v neděli letím domů. 5. června po 5 letech doma mezi svými. Jaká nádhera. My, Češi, české letectvo, jsme sice byli zároveň částí anglického letectva na anglickém území,
a lítali jsme v liberátorech vyrobených v Americe. Po válce se Jiří Kafka vrátil do Československa, v rodné zemi však dlouho nezůstal. Jeho rodina tušila, k čemu se schyluje u nás. Odjíždí v roce 1947 zpět do Anglie, kam po smrti otce přijíždí i jeho máma. V současnosti žije v Praze v hodnosti podplukovníka. Dosud se aktivně účastní srazu Wintonových dětí. No já jsem chtěla něco dělat pro vlast, že jo. My jsme byli jako děti učení tady tehdy, že jsme, jak se tomu říká, vlastenky. Ve chvíli, kdy skončí válka a řada těch žen se sem vrací do té republiky, tak pořád ty československé úřady tu jejich činnost pro ty Brity nebo pro to válečné úsilí nedocenují jako dostatečnou, protože prostě to byla jenom pomocná služba. Ale právě Angličané, jak už jsem říkala, to normálně, regulérně, to byla složka britských vojenských sil. Maminka, že jo, přijela na nádraží, nikdo tam na ní nečekal. Teď tady to bylo všechno změněné. No nikdo tady nebyl, ani copak, ani rodiče, ani byt, že jo, to všechno bylo zabrané. Po demobilizaci z armády se našla práci na letišti v Ruzyni. Tam se seznámila s budoucím mužem Vladimírem Rytířem. Nálepky anglického imperialismu v papírech Margity si všimla STB a vytěžují manžela, aby donášel na svou ženu. Odmítl. Je vyhozena z práce v roce 1951 a s manželem se pak protloukali, jak se dalo. Řada těchto žen, které sloužily v té britské armádě, ale i ty ženy právě v té Svobodově jednotce, byla vystavena perzekuci. Některé skutečně byly perzekovány, a to tak zejména nějakým vyhazovem z pracoviště, nebo i tedy vazbou. Takže určité nějaké následky ta jejich vojenská služba potom v roce 1948 pro ně dále měla. Tábory nucené práce. V říjnu 1948 přijalo Národní shromáždění zákon o táborech nucené práce. Zřizovalo je ministerstvo vnitra a to rozhodovalo o tom, že bude zřízen zvláštní tábor pro bývalé důstojníky. Z nich 440 bylo doporučeno k internování v táboru nucené práce na Mírově u Mohelnice. Proč vlastně byli postihováni lidé, kteří několik let předtím nasazovali za tu republiku život? Proč jim bylo za to takto odplaceno? Tuhle otázku si kladu sám taky, protože nevím, jestli na ní je nějaká racionální odpověď. Stíhací letec, generál poručík František Fajtl. Velitel 313. československé stíhací pelotě v RAF. Od roku 1944 působil jako pilot v Sovětském svazu. V roce 1949 byl propuštěn z armády a degradován na vojna. Následně vězněn bez soudu 18 měsíců na Mírově. Po propuštění v dělnické profesi až do své rehabilitace v roce 1964, kdy mu byla vrácena hodnost plukovníka. Po roce 1989 byl povýšen do hodnosti generálporučíka. V počtu perzekovaných jednoznačně převažují důstojníci a příslušníci odboje na západě oproti východu. Tam to bylo pouze, řekl bych, v jednotlivostech. To nezáviselo na tom, odkud ti důstojníci pocházeli nebo kde se účastnili odboje, ale záviselo to na jejich názorech, protože i řada důstojníků, kteří působili v odboji na západě, tak jo, vzhledem k těm perspektivám vstoupili do komunistické strany Československa nebo se dali do služeb komunistické strany. Vlna důstojnických čistek má i své oběti, několik nejkřiklavějších. Heliodor Píka, Josef Gonic, Miroslav Plešmít, Jaromír Nechanský, František Skokan. Jiní byli utýráni ve věznicích, jako Bohumil Boček, Karel Lukáš, Jiří Souhrada, Josef Brix a řada dalších. Já jsem přišel domů 12. května, máma, která mě nemohla poznat z kraje, najednou se zachroptila, skoro by byla upadla, lekla se. Ona myslela, že jsem mrtvý. A já se usmíval, říkám, panice, a smál jsem se a máma mě poznala podle zubu. Přišel do své obce v Beřovice u Slaného, jeho hruď zdobila vyznamenání a byl považován všemi za hrdinu. Ovšem jenom do té doby, než se ho zeptali, jaká je situace v Sovětském svazu, a on začal vyprávět svoje zážitky z Gulagu a popisovat sovětskou realitu. No, na Češi těm nadšeným
tuhl úsměv a začali se pomalu vytrácet. Prostě nechtěli slyšet pravdu. Po válce mladý Pravomil zůstal nějaký čas v armádě, ale tím, jak se začal měnit charakter naší armády v postupující sovětizaci, tak se rozhodl, že ilegálně překročí hranice na západ a vše sdělí Američanům. Jenomže ti mu nevěřili. Při cestě nazpět byl chycen a tady nastává zlom jeho mírového života. Později byl vykonstruovanou hrou STB vtažen do takzvané mostecké špionážní aféry. Vlastně se jednalo o provokaci ministerstva vnitra a vojenského obranného zpravodajství, tak celá ta organizace byla rozšifrována, zatčena a Pravomil Reichl a podobně jako dalších skončili ve vyšetřovací vazbě a posléze na Pankráci a v květnu 1948 stanuli před soudem, kde byl Pravomil odsouzen k trestu smrti. Prezident Edvard Beneš odmítl Reichlovi podepsat trest smrti. Je vězněn v táboře Vojna u Příbrami, kde čeká na nový rozsudek. Ten zní doživotí a následně je eskortován do obávané věznice Leopoldov na Slovensku. V roce 1952 se mu společně s dalšími vězni podaří z Leopoldova utéct. S pomocí dobrých lidí se dostane do západní německé zóny a posléze do Ameriky. Tady trpěli statisíce lidí režimem a i ten režim se vyvíjel a jiný byl režim za Gottwalda Zápotockého a jiný byl pak za Novotného, kdy už docházelo k reformám a jiný samozřejmě v roce 67, 68, 69 a pak v nastálé normalizaci. Takže jako zlí i dobří lidé se najdou v každém národě a v každé době. Do Svobodné republiky se může podívat až po revoluci v 90. letech. Ovšem to přijíždí s myšlenkou, že vezme spravedlnost do vlastních rukou a jako voják zastřelí státem nepotrestaného prokurátora Karla Vaše po roce 1989. Vaš nechal uvěznit a v případě Heliodora Píky popravit mnoho kamarádů z války. To se už starému pánovi nepovede a plukovník Pravomil Reichl zemřel v den, který ze srdce nesnášel, 25. února 2002. Obětí perzekucí se stal dokonce i Richard Tesařík, protože otevřeně vyjadřoval své názory, zejména po nástupu Čepičky na funkci ministra národní obrany, tak byl zatčen a téměř rok strávil v utajené vazbě. Byl dokonce Sovětský svaz požádán, aby byl zbaven titulu hrdina Sovětského svazu, což bylo odmítnuto. No a když potom zemřel Stalin a Gottwald, jo, a přijel teda Chruščov do Prahy, tak se scháněl, že generál Tesařík, Geroj Sovětského sajuza a kde svoboda, že a tyhle ty, no tak otci oprášili pavučiny z ksichtu v té ruzině, vypustili ho ven. A zřejmě tato věc Tesaříkovi zachránila i život a nebo zabránila jeho dlouholetému věznění. Po svém nuceném odchodu do zálohy v roce 1960 byl vyloučen z KSČ a současně propuštěn z armády. Poté pracoval jako bezpečnostní technik v ČSAD. V té době dálkově studuje právnickou fakultu, protože se chce soudit s armádou za své neoprávněné propuštění. Studium už nedokončil a v březnu 1967 umírá na infarkt. Z mnohých vyprávění, kterými jsme vás v tomto dokumentu provedli, někdy mrazí v zádech. Jindy zase hledí po duši jejich čistotou stáří. Tady platí, jak citujeme v úvodu, že ne vždy, když nasazuješ krk za svoji vlast, se k tobě tvoje vlast zachová jako k hrdinovi. Doufejme, že tento citát zůstane v historii a už se nebude opakovat. Protože jejich oddanost republice za druhé světové války by měla sloužit jako vzácný příklad pro dnešní generace. Jak píše ve své básni To kalné ráno Jaroslav Seifert. To kalné ráno, to si pamatuj, mé dítě. Tu chvíli před půl čtvrtou raní, ten okamžik a konec umírání, kdy smrt se dotkla vrásek čela a raní mlhou odcházela. To kalné ráno, to si pamatuj, mé dítě. Mnozí z veteránů se uvedení dokumentu nedožili a film je na jejich památku. Já ne sovětský, já tolika ruský, já petербургский анархист. Меня поймали,
арестовали, паспорт кожлали предложить. Цыпленок вареный, цыпленок жареный, цыпленок тоже хочет жить. Его поймали, арестовали и посадили на горшок.